Evangelický kostel v Lučíně se rozzářil při zvucích tub. Těžké hudební nástroje zde rozehráli Panther Tuba Band při vážných skladbách i moderních kouscích našich i zahraničních skladatelů. K poslechu se tak hrál například Mozart nebo Ježek. Tuba patří mezi dechové nástroje žestové a je velice těžká, proto se při hraní na tubu musí sedět. V orchestrištích se tento nástroj objevuje již od 19. století a můžete jej tam slyšet až dodnes. Z Lučína Simona Janíková.